Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska se společně podíváme na to, jak jsem si přizpůsobil v minulé recenzi relativně hejtěný za pár věcí Ecomobil ET2 Pro. Ecomobil ET2 Pro jsem si nakonec docela oblíbil. Já jsem v minulém videu, tady nahoře někde vám vyskočí zase klasicky obrazovka nebo odkaz, tak jsem hejtil hlavně to, že mi tam skáče ta zadní náprava. On se jako kdyby desynchronizuje ten zadní motor a začne to voblovat, takže to bývá trošku problematické. Já jsem tuhle věc vyřešil relativně jednoduše, protože jsem zjistil, že nejde úplně tak jako o chybu těch motorů, ale o chybu bushingů, protože bushingy jsou tam trošičku jako slabší, takže jsem tam hodil riptidy, s tím, že Riptide tuhle věc relativně vyřešil, dal jsem mi tam mírně tvrdší, než jsou tam ty, co jsou z výroby, a relativně hodně, až jako možná moc na můj vkus, jsem je utáhl. Od té doby, když to zaklepe, jako cítím to, ale určitě mě to nehodí do voblu a můžu jet klidně i rychle a není tam žádný problém. Samozřejmě jsem se dostal do problému druhého, který vlastně souvisí se stažením těch tracků, a to ta, že zatáčivost toho prkna byla relativně špatná a člověk se musel opravdu hodně snažit, aby na ní zatočil. To jsem vyřešil relativně jednoduše, já už jsem si tam stejně chtěl totiž dávat nějaké vázání nebo nějaké chytky na nohy, takže mi doma ležely už relativně dlouho od Tommy Boy nevyužité ty ratchety, takže jsem využil takové ty poloháky. A aby se mi tam vešly, protože ta deska je po stranách jako snížená dolů, tak jsem je navrtal v opačném režimu, takže jsou proti sobě. Ono to na té funkcionality nic nemění, de facto je to úplně stejné, jako když by tam jako byly obráceně nebo tak, jak jsou zamýšlené původně výrobcem, takže vliv to vlastně žádný na to nemá a zatáčivost se samozřejmě mnohonásobně zlepšila, protože když se člověk do toho zapře, tak může mít ty bushingy i relativně hodně stažené a pořád jako zatočí, dá se říct, úplně bez problému. Další věc, kterou jsem si na tom prkně, a tu jsem si udělal opravdu hodně jako sám, tak byly blatníky. Ty teda tady na videu vidíte jenom, když je tam mám namontované, tady konkrétně na té jízdě, která je v záznamu, tak tam je namontované nemám. Já je mám totiž v batůšku, který teď mám nově na té desce, ale k tomu se taky ještě vrátím. Tak ty blatníky vlastně mají karbonové držáky, ty jsem si sám vymodeloval a dal do výroby, aby mi vytahli z toho karbonu nebo vyřízli z karbonu, a k tomu jsem vymyslel takové uchycení jak na zadní část těch tracků, protože tam kolem motoru je několik šroubů, takže to na to jde skvěle namontovat, když tam dá člověk mírně delší šrouby. A dopředu jsem si z 3D tiskárny vytiskl klasický ring, aby se uchytil za tracky, a je to na to jenom natažené s tím, že jsou tam stavěcí šrouby nebo nějaké ty prodlužovací podložky, takže úplně krásně to sedí. Zbytek jsem použil z předchozího projektu na mém propelu Endeavoru GT. Můžete taky kouknout, tady někde nahoře vyskočí určitě upoutávka. A tam vlastně jsem používal od Meepo, nebo ty na základ od Meepo, takže jsem to celé akorát nalepil na tuhle upravenou verzi. Slouží skvěle, musím říct, že opravdu jsem s nimi, dá se říct, až skoro na míru spokojený, jak pěkně kryjou vodu a člověk kolikrát dojede i při relativně hodně mokré vozovce bez nějakých problémů. Samozřejmě tady disclaimer, všichni, co jezdíte ve vodě, úplně se to nedoporučuje dělat často. Samozřejmě se tím ničí ložiska, ničí se s tím ostatní kovové části, které nejsou samozřejmě z nějaké nerezové oceli, ale bývají většinou z normálního kovu nebo z hliníku. A samozřejmě se tím můžete zlikvidovat celé prkno, že se vám voda dostane do elektroniky, do baterie a tak podobně, tak riskujete to, že už se vám to nikdy nerozjede. Takže tady disclaimer, samozřejmě ty blatníky používám, abych nebyl mokrý já, ale zároveň riskuju při každé jízdě mokrou, že to prkno se nikdy nerozjede. Takže jenom, ať tady máte nějaký disclaimer ode mě, že jezdí ve vodě úplně není fajn. No
No a když pominu nějaké drobnosti, které jsem si ještě na tom prkně vylepšil, jakože tam mám třeba nějakou chytku a mám tam držák na kameru, který jsem upřímně třeba ještě ani jednou nepoužil, i když jsem si myslel, že ho budu používat, abych měl takový ten hezký záběr přímo z čela té desky, tak ten jsem upřímně ještě nepoužil, takže snad na něj taky někdy dojde. Tak posledním, nebo věřím, že posledním upgradem, který jsem na tom prkně udělal, tak je takový batůžek na vrchu. Ten mi zabral docela dost práce, protože jsem ho celý objednával z AliExpressu. Musel jsem si ho i přešít, aby tam šel chytit, protože já jsem potřeboval nějaký konkrétnější rozměr. Samozřejmě jsou výrobci, kteří vyrábí tyhle ty batohy už hotové, ale já jsem tam rozměrově se s žádným nevešel, protože oni dělají relativně velké. Ale na druhou stranu jsem potřeboval, aby se mi tam vešlo úplně všechno to, co běžně potřebuju. Takže tam mám nějaké duše, mám tam náhradní šrouby, mám tam imbusy, mám tam klíče na uvolnění kola, a mám tam i nabíječku tam vozím a samozřejmě tam vozím ty blatníky, abych je nemusel případně mít na nasazené pořád, protože přece jenom já s tím prknem docela dost cestu, jezdím s ním každý den do práce a když člověk to kombinuje třeba s MHDčkem nebo to někde tahá do schodu a tak podobně, tak ty blatníky tam trošičku překáží, takže člověk má 90% času vlastně sundané a nasadí si je jenom, když jako potřebuje, což na druhou stranu je super, protože když já jsem ten design vymýšlel, tak jsem přemýšlel nad tím, aby to samozřejmě šlo co nejrychleji nandat nebo sundat, takže celá ta operace nandání a sundání všech 4 blatníků a mám tam relativně hodně šroubů, tak zabere nějakých 10 minut, takže když člověka někde zastihne nějaký jako déšť a opravdu potřebuje nutně dojet, nemá někde poblíž nějakou jinou možnost, jak jako by ten čas strávil pod střechou a tak podobně, tak za 10 minut je nandáno a může se jet jako na blatnicích, což za mě super. Takže do toho batušku, abych se k tomu vrátil, se vejde všechno tohle, včetně nabíječky. Takže tam mám úplně všechno, co potřebuju. Můžu to vozit každý den sebou. Nezabírá mi to zároveň místo na zádech, takže na zádech mám volný batoh na XY, například třeba natáčecí věci, které jako většinou sebou vozím téměř pořád. A ten batůžek je vlastně zezadu přichycený normální račetou nebo prostě těma stahovacíma páskama, které jsou zajištěné a ze spodu, tak jsem musel ten batůžek dosti upravit, protože on je původně dělaný na rameno nebo na zaháknutí toho ramene s tím, že to jsem z toho kompletně sundal. A ty věci, které jsem z toho sundal, tak jsem využil k tomu, abych si ze spodu našel takové dva pruhy, které mi vlastně budou držet ty račety nebo ty pásky. Takže díky tomu batůžek krásně veprostřed, on je zároveň i mírně zapřený o ty tomu boj háky, takže on necestuje dopředu dozadu, protože jsem tam nechal malinkou gripu navíc, který mi jako jistí ten batoh, takže potom tolika nejezdí. Za mě geniální spokojenost. Navíc tam po straně byla taková část, kde si člověk může dát lahev na vodu. A já to používám na to, že se tam strčím ovladač, takže vím, že mám ovladač i s prknem všude na jednom místě. A když potom potřebuji někam vyjet, tak doma nehledám ovladač, ale vím, že je vždycky na tom místě, kde má být. Což za mě jako jedna z asi z mých možná nejoblíbenějších věcí. A když jsem byl u toho gripu, tak mě vlastně ještě napadlo jedna věc. Já jsem si tam dával vlastně pěnový grip. Ona ta pěna teda žádný vliv na nějaký nějaké to odpružení nebo podobně samozřejmě vůbec nemá. To jako je nějaký marketing, že někdo si myslí, že mu to ušetří nohy. Ale jako ten pocit podle mě nikdo nemůže pocítit a pokud to někdo cítí, tak mu jako upřímně nevěřím, protože prostě ta pěna tam cítit není. Ale designově se mi to líbí víc určitě než ten původní grip z výroby, co tam má Ecomobil, protože ten je takový, že to trošku působí jak hračička. Rozhodně, já mám s tím prknem ještě další plány. Já bych na to prkno chtěl dát VESC, chtěl bych na to nainstalovat VESC a pohrát si trošku s tím výkonem, protože to ESI, co tam je, tak je docela slaboučké, takže by mohlo být trošku výkonnější to prkno díky té VESCce. A budu si ještě hrát možná trošičku s přizpůsobením světel a tak podobně. Takže pokud by vás zajímaly další tyhle přestavby, klidně mi dejte like, samozřejmě budu rád za odběry, protože díky odběru se k vám dostane další video. Dejte mi i zvonek, protože pak vám vyskočí samozřejmě i to upozornění na to nově vydané video. A já se určitě budu těšit asi u dalšího videa. Takže mějte se krásně a zase příště. Čus.